pojďme se tedy společně podívat na to, jakým způsobem jste dnes hlasovali. Veve. Adam. Veve, já dám jeden hlas. Adam. Adam dva hlasy, Veve jeden. Veve i Adam, dva hlasy. Adam. Adam, tři hlasy, Veve dva. Adam. Adam má čtyři hlasy, to stačí. Jako kmen vysíláte dnes do duelu Adama. Adame, překvapení nebo ne? Tady to bylo ložený už asi od začátku. Nejsem překvapený, nejsem zklamaný, nejsem smutný. Mrzí mě tady to, že jestli dnes prohraju, tak už tu nebudu moc bejt. To je jediný, co je nepříjemný pro mě, protože hra mě baví čím dál víc. A vím, že ta šance je jenom jedna, takže se to nebude opakovat. Takže ta hodnota toho být tady je pro mě prostě neskutečná. Takže to je jediné, co bych vytknul situaci. Ale jinak, ne, ono to vážně tak je. Jako, co, ta hra je takhle postavená. Nevytýkám to určitě kmeni a nevytýkám to ani sobě. Já jsem sportovec, já jsem přišel dávat body, ty dávám za sebe, mám z toho dobrý pocit. Přišel jsem se postarat o svůj kmen, co jsem říkal na začátku, to se mi taky daří, akorát jsem blbej v té určitý falši, nebo neskušený, a možná jsem začal hrát pozdě, to je jediný, co bych si vytknul. Já to tak vnímám, možná jsem ukřivděnej tou situací, samozřejmě si nemyslím nic špatného o nikom ani o ničem, ale já v tom jsem fakt špatný. Víš, jako tam jde o to, že já v tom, co se tady děje, jsem opravdu špatný. A snažil jsem se pro to udělat co nejvíc a to bylo tohle, víc ze sebe vydat neumím, takže silný jsem asi v tom porážet lidi na duelu, i když je to asi hloupý, což těch slov ze mě takových padá spousty. Doufám, že to bude konečně chlap a že nevyrazím další holku, protože to mě tady na tom vadí nejvíc. Chci proti sobě mít soupeře.